den všem, vítám vás u svého prvního šíleného testu. Budeme testovat noťaz, každopádně jsem si zjistil, měl by odolat dešti, což je voda, tak to vyzkoušíme, jak nám tedy odolá vodě. Takže vidíme, že funguje, takže ho můžeme vypnout, odpojíme myš, dáme pryč, čekáme, až se zhasne, a to můžeme dát pryč napájení. No a takže teďka, no co jiného, je špinavej, tak ho umyjeme, co vy na to lidi? Takže ho vezmeme. A ještě tady síť. No a jdeme tedy vytvořit déšť. No jak jinak než ho musíme tedy umýt. Dáme mu teplou trošičku, aby nám nenastyd chlapec. Pořádně ho vydrhneme, že? No. No. Tak. No vidíte. Ha. Takže ho máme umytej, trošku ho otřeme, aby nám tam nenastala všude nikde voda. Sakra. Otřeme ho. Nechci mít mokro na stole. No krasavec čistý. Jako vidíme, jak nám teďka všechno těsní. Takže ho dáme, no. Nebudeme asi tedy nic zapínat. Zkusíme ho tady nejdřív. No, tak voda se sem nedostala, takže rám těsní dobře. No vidíme. Tak zapojíme, sakra, ještě mám mokrý ruce. Zapojíme tedy myš. Sakra, šup tam s ní. No a zkusíme ho tedy zapnout. Ránu jsem nedostal, tak je to dobrý. Koukám, že je na běh. No lidi, vypadá to, že nám testu obstál. Vidíme, nabíhá. No, takže ho dáme úplně do spuštění, já vám nechci zobrazovat svůj kód. Tak snad se trefím. Já trefil, dobrý. No a naběh. Tak teďka zkusíme připojit kabel. První tento. Jo. A tak, jo, funguje. Dobrý, naběhlo nám to. Což je krása. Zatím se z něho nějak nečoudí, tak vypadáme, že to obstál. Zkusíme tedy, jestli nám ještě skrz něj jdou data. No, ale kabel, jo, síť rozpoznal. No, ale nějak se nám chlapec trošičku zpomalil. Nechce se mu. A jo, už nám je na běh. Seznám, takže i internet nám funguje, no to je krásný. No a jako poslední věc tedy připojíme síťový kabel, no ale k tomu se radši postavím takhle bokem, kdyby náhodou to hodil kruh. Je tady guma, takže ránu bych dostat neměl. No vypadá to, že? Jo, nabíjí. No takže test nám obstál, pánové a dámy. No takže test nám skončil. Test vodou obstál. Každopádně asi ne každý noťaz by to obstál. Tenhle ten píšou o něm, že je odolný vůči kapkám deště.
My jsme ho zkusili tedy jenom zvenku vodou omejt, což obstál, vnitřek takhle klávesnici se mi nechtělo. Přece jenom tomu nevěřím a jeho škoda, takhle se dá ještě využít na další test. Takže se těšte na příště. No a uvidíme se zase. Tak čáves.